Magnesia Litera, nominace. František Tichý, Transport za věčnost. Honza s Petrem zažívají i v době nacistické okupace malá klukovská dobrodružství. Až jednou musí žít Petr do Terezína. Honza ale tajně pronikne za kamarádem a prožívá s ním všední život geta až do Petrova transportu. Autor poutavě propojuje fiktivní příběh se skutečnými osudy Petra Ginze a dalších chlapců kolem terezínského časopisu Vedem. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 2020 na Artu.